aquí. Jo, jo. Dej si tam dvojku! Já jsem se na něm mohl dostat, na tu řadičku, já jsem nemohl najít, vole. Dvojku jsem koupil ještě tak zapomalá, potom když jsem tomu vukotlil, tak jsem nevěděl, kde mám. Já svým koupím i novou a budu si zaplatit sám všechno. Bude takové sponzorinko. A co stojí na vás? Hele, úplně obyčejná, nějakých 125. Nová? Loňský model. A ty máš jaký model? Já mám 09 model. Takže loňský. A je to ale Nambutin, je to by ta nejlepší verze. A ta stála 148. Podvozek a brzdy, hlavně. Jo, no, tak to je. To drží, toho. A dávají tam na hovno gumy. A to vyhodíš až to. No, jasně, no. Teď, co jsem si tam dal ty mitasky, tak je to super, ale když jsem tam měl ty originální Micheliny, to bylo na hovno. Tak já chápu lidi, co mu ty mitasky pomohovají. No. Tak si chyba dobou, když mají výběr jak prase. No. Každému by bylo jaká. Ty mitasky a oni patou. Ha ha ha!